Já se vám omlouvám, paní, ale já jsem na vás nechtěl jít. No, dobrý, já. Ani kafe jste na mě nebyl. A nechtěla byste jít na rande? No, nevím. No, já to něco píšu v těch novinách. No dobře, koupil bych jsem vám růžičky za No, sklep. Stojí ve slevě za 1,50 Kč. Ale já už nechci v těch novinách něco zajímavého. A opravdu byste nechtěla koupit nějaké hodinky? Jsou ve slevě. Fakt se Nechci to. Vy vypadáte pěkně a máte pěkný smradlavý účes. Jste nemusel. Tak pojďte, půjdeme do kavárny. Hoši, tak co, jaký je ten výhled, ne? Dobrý, ne, kámo? To je krásný výhled, Vladislave. Já ti dám, Mirku. Takovej Co ne... vidíš v tom dalekohledu, co tam vidíš? No. Člověče, koukám se tam nějaký chlapík. Asi jípík. Rychle, ulovo! Musím ho zapíchnout. Sám to skrčte. Už jdu. Co tam moc vidíš? Po něco koukáš? Vlez do vody a utop se vody. Už to vidím. No jasně, to je naše dcera, ty vole, co tam dělá? S nějakým si... Skáče, to je prdeli. Ty jsme vodníci, vole. No, Co tam dělá? Ano. Co tak co tady dělá ty? Ty teď něco vodíš a nemůžu do vody. Japonsko, zautíčíme na něj. Jasně. Bacha, je tam elektrika. No jasně. To je krásný veslování tady, no. Takovej klid božský. To se jen tak nenajde. Ale Heleno, řekni mi něco. Ty máš ráda psy nebo nemáš? Protože já ne. No a jako co tě to zajímá? Jestli mám ráda psy nebo ne. No, protože kdyby jsi byla opravdu vodník, tak tak ty všech zatopíš. I mě? Příští díl,